Domnívám se, že hlavním tématem tohoto roku bude práce se zdroji především personálními. Pakliže firmám stále scházejí zaměstnanci, musí se naučit pracovat s tím, co mají. Což znamená, že musí dokázat, aby spolupracovali generace mezi sebou, což dodnes není obvyklé, a také, aby dokázali spolupracovat muže a ženy, aby z každého dokázali využít svůj potenciál.